Sazka i Lig nám úspěšně odstartovala a minulou neděli se bylo rozhodně na co dívat. Po týdenní odmlce se znovu utkají ty nejlepší české a slovenské CSGO týmy a jak by tyto zápasy mohly dopadnout, na to se podíváme v následujících minutách. Sinners na úvod ligy vyzvali jednoho z hlavních konkurentů na celkové vítězství, a to tým Entropic. A přestože byli Sinners od ztráty bodu pouze jednu jedinou vteřinu, nakonec dramatický závěr zvládli a porazili svého soupeře 2-0. Sampy naopak na úvod vyzvali Esubu, kde se ve finále body dělili. Opticky byli hráči Sampy možná o něco silnější, ale důležitou součástí Counter-Strike je koncentrace a ta nakonec hráčům Sampy chyběla. Pro Sinners další předpokládané vítězství, pro Sampy možnost zaskočit silného favorita. V tomto případě to bude ale až příliš velké sousto a jednička naší scény si připíše také druhý víkend bez porážky. Zápas s otazníkem. I tak by se dal popsat duel mezi Brood a Kryptova. Zatímco Brood na úvod ztratili proti favorizovaným Enterprise, Kryptova sice zvítězila 2-0 proti Erines, ale za nás to měl být daleko jednodušší souboj. Proto by v tomto případě mohli hráči okolo Kverce překvapit a získat velice důležité první body. Protože na konci základní části to můžou být právě Kryptova, který budou bojovat na úkor Brood o postupový slot do playoff. Mluvili jsme tady o zápasu s otazníkem, tak tady si ten otazník představte ještě daleko větší. Jak Entropic, tak také Enterprise jsou na papíře opravdu silným týmem a i díky změnám před sezónou jim to zatím skvěle funguje a střílí. Oba dva týmy se netají, že by se rádi usadili minimálně na druhé příčce těsně za Sinners a tento zápas nám může napovědět, kdo z nich to nakonec bude. Za nás rozhodně šlágr druhého kola, o který byste určitě neměli přijít. Esuba si potřebuje napravit reputaci po neúplně podařeném zápasu se Sampy. Na papíře by měla Esuba proti RNS být jasným favoritem, ale je tady jedno velké pozor. Po změně v sestavě se RNS zatím relativně daří a přestože proti Kryptovu těsně ztratili, vůbec by nás nepřekvapilo, kdyby právě Esubě vzali minimálně jednu mapu nebo rovnou celý zápas urvali ve svůj prospěch. Tak nezapomeňte už tuto neděli sledovat další kolo Sazka E-League, rozhodně se totiž budete skvěle bavit.